Hokejisté Benátek nad Jizerou si připsali v první lize další výhru. Tentokrát porazili na domácím ledě poslední Třebíč 4-0. Hosté sice vyhráli na střely, v koncovce ale ztroskotali na výborném Stejskalovi v brance. První vychytaná nula v sezóně tak byla na světě. Dvěma góly se pak na vítězství podílel útočník Klimpt. Trefili se také Liška a Kica. Nebylo to tak jednoduchý, jak vypadá výsledek, a dá se říct, že ten zápas zařídili naše zkušení hráči a Jirka Stejskal bráně, jinak 4-0 výborný výsledek a vážíme si ho a vůbec to nebylo jednoduchý. Výsledek určitě neodpovídá průběhu hry, my jsme byli domácím určitě dneska více vyrovnaným soupeřem, první třetina byla vyrovnaná, domácím se podařilo střelit gól, nám ze šance ne. Ve druhé třetině měli domácí návrh v prvních 10 minutách, kde měli přesilovky. V druhých 10 minutách jsme zase byli aktivní, dali jsme tyčku, bohužel jsme branku zase nestřelili a ve třetí třetině jsme hráli víceméně pořád ve třetině domácích. Třetinu jsme vyhráli 23-7 na střely, bohužel nám tam nepadly ty nejvýloženější šance a my jsme udělali dvě obrovské chyby a proto výsledek je takový, jaký je. V Pojízeří zatím vládne spokojenost. Benátky po dalším vítězství poskočili v tabulce už na čtvrté místo. Po 10 kolech vede Ústí nad Labem.